Tady je Tomáš Holčík pro Digi Arenu z CESu. V ruce mám novinku Canonu, je to PowerShot N, miniaturní fotoaparát. V zadní straně dominuje displej, ten je výklopný do 90 stupňů, ale to na tom není to nejzajímavější na té kameře. Já ji zapnu tady tlačítkem na boku. Normální klasický foťák má 12 mega, vestavěnou Wi-Fi pro komunikaci, ale schválně zkuste tady najít spoušť fotoáku. Není tady žádné tlačítko spouště, tady přehrávání, tady je připojení k Wi-Fi, režimy na druhé straně. Je zapínací tlačítko, žádné, ale musel jsem se zeptat, je spoušť tady na tom kroužku. Normálně namáčknutí i pak dotáhnutí už funguje, domáčknutí funguje. Celý ten kroužek se hýbe nahoru a dolů. A pak je tady ještě jeden, který ovládá zoom. Je tam osminásobný zoom, takže opravdu nemusíte se bát, že by v tom malém těle byl malý zoom. Světelnost je tady 3 až 5, 9, tedy není to úplně ta nejúžasnější záležitost, ale v ruce je to miniaturní kousek. To je tedy novinka PowerShot, novinka Canonu PowerShot N s Wi-Fi, úplně miniaturní kompaktní fotoaparát.